Jak z bývalého 3letého dostiháčka děláme naprosto úžasného a klidného koně, se kterým budeme jezdit na nákrčáku, to mi věřte. Dneska měl první trénink s mou trenérkou Nikčou, která má daleko více zkušeností s mladými koňmi než já. A dnešní trénink byl o tom, aby vůbec Perinek pochopil, že na loňce nemusí nikam spěchat, nemusí se až tak vázat a motat do osobního prostoru. A jak vidíte, tak po nějakých 15-20 minutách to krásně pochopil. I když se dost navstekal, že po něm nechceme nic vážného, jenom aby takhle v klidu chodil v kroku, na volné lonži. A vůbec, aby pochopil nějaké úplné základy. Nějak na něho nespěcháme, chceme ho naučit i základům ve volnosti, prostě v klidu a v pohodě. Aby věděl, že my jsme tady, nemusí se ničeho bát a hlavně nemusí nikam hnát. A protože já s tím nemám tolik zkušeností jako Nikča, ráda si v tomto nechám poradit, aby nic neuspěchala a hlavně, aby to vše bylo v pohodě. Takže po nějaké 3/4 hodince jsem přišla na řadu já, abych si vše vyzkoušela, abych nedělala někde nějaké kiksy, protože i já mám nějaké špatné naučené vzorce. A hlavně v začátku opravdu nechci, aby Perinek nikam spěchal na otěži, aby mě nikam netahal, protože tady už vidíte, když se podíváte na videa zpětně, že mě hodně uměl potahat, teďka už je to krásně klidný kůň, takže trénujeme, aby hezky stál, kde my chceme stát a jednoduše, aby se de facto sám sebe nebál, protože někdy sám přemýšlí, co se to vlastně kolem něho děje, aby hezky dával hlavu dolů, protože uši se mu moc nelíbí. No a tady vidíte, že i s asistentem trenéra, s Bylinkou si rozuměl.